Dobrý den, vítejte na Živě.cz. Do redakce nám dorazil nový MacBook Pro v 15 palcích a s plnou výbavou, tedy s novým procesorem Intel Core i7 a s výkonem, který MacBooky doposud nezažily. Než se na něj podíváme dopodrobna, jakou má výbavu a co všechno umí, tak si ho nejdřív rozbalíme. Že jsou MacBooky trošku dražší notebooky, to už asi víte. Stejně tak, že se tady připlácí za nějaký ten atraktivní, nevšední design, za kvalitní zpracování a jak si můžete všimnout, ono to platí o té krabici. Není to takový ten typický hnědý papír, ve kterém najdete většinu ostatních notebooků. Tady máme dokonce molitanovou výstelku a krásně usazený MacBook. Zatáháme za ouško, tím se MacBook vysune. Jak vidíte, ochranná folie, aby náhodou nedošlo k nějakému poškrábání. A samozřejmě bude i tady ochrana uvnitř. Tak, to už máme rozbalený samotný MacBook. Podíváme se ještě, co nám Apple dal k němu. Samozřejmostí je napájecí zdroj. Celkem malý. Už je u notebooku otevřu standardem k napájecí. Zdroj je malý adaptér. Když to chcete dát rovnou do zásuvky, ale dostanete k dispozici i šňůru. A samozřejmě nesmí chybět i nějaká ta dokumentace, jako je nějaký takový základní návod, instalační CDčka a specialita Apple samolepky. CDčko s operačním systémem a tady nějaký ten návod. Stroj máme rozbalený, pojďme se podívat, co je na něm nového. Na první pohled nic. Ten notebook je naprosto stejný jako loňský model. 15-palcový MacBook Pro, v podstatě i 13 nebo 17-palcový, nemají po stránce designu nebo nějaké vnější výbavy nic nového. Změnila se akorát vnitřní konfigurace. Pojďme si ale připomenout, co tedy MacBook Pro obnáší. Předně je to celé hliníkové tělo, celý ten notebook je vyrobený z hliníku a tady to základní šasi je z jednoho kusu hliníku. Tady je potom akorát zezadu došroubovaný kryt. Jak si můžete všimnout, tak zadní strana nemá žádné nasávací otvory, to chlazení probíhá jak prostřednictvím toho hliníkového těla, tak tím, že se nasává vzduch prostřednictvím tady mezer v klávesnici a vyfukuje se tady tou zadní stranou pod displejem. Ten notebook je velice kvalitně zpracovaný, opravdu všechno sedí, nikde nic samozřejmě nevrže, je velice pevný, jak vidíte, můžu s ním takhle v podstatě mávat za roh, za displej, vůbec nic to s ním neudělá, nějak ho nepoškodím. Při 15 palcích má hmotnost nějakých 2,5 kg, což je velice dobré na to, že je celý z hliníku, a tloušťku necelého 2,5 cm. Po otevření vás samozřejmě nejvíce zaujme ten zářivý displej. Má LED podsvícení, je opravdu povedený, velice kvalitní. V tom 15-palcovém provedení nabízí standardní rozlišení 1440x900 bodů. Ovšem můžete si připlatit i za variantu s rozlišením 1680x1050 bodů a ještě za další příplatek je možnost to matného displeje. Standardně je lesklý. Nad displejem je webkamera, jako u každého MacBooku, a pod displejem tam se rozprostírá ta klasická Appleovská klávesnice. Úplně stejnou velikost a rozložení mají všechny MacBooky od 13-palcového do 17-palcového, i klasický MacBook, i MacBook Air. V podstatě úplně stejná je i klávesnice bezdrátová, kterou dostanete k iMacu. Je to zkrátka standard, pokud přecházíte mezi více počítači Apple, tak si nemusíte zvykat na různé klávesnice. Klávesnice je nízkozdvižná a můžeme prohlásit, že je velice pohodlná. Trošku si na ní musíte zvykat, přeci jenom má taková hladká tlačítka, ovšem píše se na ně velice pohodlně a k jejím plusům patří i to, že je velice tichá.
pod klávesnicí, tam se nachází obrovský trackpad neboli touchpad, který se u MacBooku pyšní tím, že je vyrobený ze skla. Na ten dotyk to ani nerozeznáte, pěkně zapadá tady do toho okolí, je oddělen menším rámečkem. Co vás možná zarazí, že nemá žádné ovládací tlačítko jako tlačítko, funguje tady celý ten trackpad, můžete ho zmáčknout kdekoliv. Tady bych měl ovšem výtku, protože u horní hrany ho zkrátka nezmáčknete. To je taková technická nedokonalost, evidentně se vyklápí a bez pot je to bez problémů, u horního okraje je to s problémy. Ovšem samozřejmě můžete si nastavit, že se bude klikat pouze poklepem, tedy klasicky. Stisk druhého tlačítka je standardně dvěma prsty, funguje tu multitouch, tedy zvětšování, roztahování prstů nebo přecházení třemi prsty. Je to velice pohodlné i díky tomu, že ten trackpad opravdu veliký, takový u běžných notebooků bych si troufil to vědět, že nikde nenajdete. Vedle klávesnice jsou potom ještě reproduktory a nad tím pravým se nachází vypínací tlačítko. Zaměříme-li se na boční linie, tak napravo najdeme slot in mechaniku a vedle ní zámek. Na druhé straně je potom kompletní nabídka v portu. To znamená gigabitový Ethernet, 800 FireWire, mini DisplayPort, dva USB konektory, slot na SD kartu a audio konektory. Potom je tady ještě taková specialitka MacBooku, speciální tlačítko, které vám tady zobrazí na diodovém indikátoru, jak máte nabitý akumulátor ve svém notebooku. Nabídka portů tedy není nějaká oslnivá, určitě zamrzí pouze dva USB konektory, určitě bychom využili i více těchto univerzálních konektorů, také mini DisplayPort, ten by mohl přinést někomu trápení při zhánění nějaké té redukce na běžný typ monitorového konektoru. Nezmínil jsem při přehlídce konektorů ten napájecí, ten je speciální, jak vidíte, jakmile máme připojeno a třeba zakopneme o šňůru, nic se nestane, protože ten konektor je na magnet a můžete ho jednoduše odtrhnout. A když už jsme u toho napájení a nabíječky, všimněte si, ona má takové praktické tady výstupky, na které si můžete smotat kabel. Praktická vychytávka. MacBook Pro je bezesporu zajímavý a atraktivní stroj, nicméně už to tolik neplatí o jeho ceně, která je poněkud vyšší. Tento konkrétní model, tedy 15-palcový v té konfiguraci s Core i7 procesorem, ten vyjde u českých prodejců na nějakých 57 000 korun a to není málo. Pokud chcete ušetřit, můžete zvolit nižší konfiguraci s Core i5 procesorem, tam zaplatíte nějakých 47 000 korun a pokud chcete ušetřit ještě více, tak nezbývá než jít do 13-palcového modelu, kde cenovka začíná na nějakých 30 000. Na opačném konci tam je 17-palcový model, který pro zajímavost stojí nějakých 60 000 korun. Samozřejmě se nabízí ta tradiční otázka, zda vůbec má smysl investovat tolik peněz do notebooku. Ta odpověď je na vás, to si musíte zvážit každý sám, nicméně my můžeme připomenout, že s MacBookem dostanete opravdu kvalitní, perfektní zpracování a také použité materiály, stroj, který nikde nevrže a troufám si tvrdit, že je ani nikdy nebude. Je reprezentativní a také velmi výkonný. Pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda je operační systém Mac OS X, aktuálně ve verzi Snow Leopard a samozřejmě součástí toho notebooku, máte ho v ceně. Umí třeba takovéhle kouzlo, že se velice rychle probouzí, okamžitě s ním můžete teďka už pracovat. Stejně tak rychle se také usíná. Je to jedna z mnoha výhod tohoto operačního systému. Samozřejmě pokud jste ale zvyklí na Windows, tak by přechod na macOS ten mohl pro vás být celkem obtížný a třeba i nemožný. Pokud by se tak stalo, tak na MacBooku můžete bez problémů provozovat i operační systém Windows. Co vám
jiný notebook i za tuto cenu určitě nedá, to je takové nějaké osobní kouzlo značky Apple. I když budete mít prémiový biznisový notebook se stejnou cenou od jiného výrobce, troufám si tvrdit, že s ním nikdy nevzbudíte tolik pozornosti jako s MacBookem.